harobe. Ale možná už ty gumy bych chtělo. S tím bílým bloukem má takovou zvláštní tendenci, možná se vám to bude zdát divné, ale on se zlepšuje jízdu od jízdy. To je dost důležité. On za každého počasí je schopen jezdit jednu jízdu o druhé lepší. Sický vůz Škoda Forman v nejnižší kubatuře do 1400. Tam vede Štěpán Ladra na Citroenu AX za 14 797 a určitě si odveze dnešní mistrovské body.